Ne, nestíhám. No hele, Kláro, ty si moc nestěžuj, jo? Mám dělat zoologickou a takhle to dopadne, když mám dělat zoologickou. Slon se krokodýl a tohle žirafa. Tak tady je krokodýl. Tady je žirafa. Tady pes. A tady slon. Sedlo jsou nejlepší. To je to nejlepší dílo, co jsem kdy udělala. To byl fakt nádherný díl, že jo? Že byl tady super pup. I mě? Mně se to nelíbí a tobě? Já mu dám O, nebo jí. To moje bylo nejlepší. Slon, krokodýl a pes. To bylo tvoje? Ne, to moje bylo úplně na začátku. To jsem ti dala špatný, já jsem nevěděla, že jsi... A viděla jsi to tady krokodýla? Že byl pěkný. Hodně. Taková ta velká cedula Amalizu. Co to je? To i já to mám lepší. Co teda máš? Já jsem tam měla psa, krokodýla, žirafu a slona. Pikachu. Ty. To je Pikachu. To je nějaký zmutovaný králík. To je moje. Že to bylo nejlepší. No ano. Dám ti OK. Ty jsi hnusná. Ty jsi by taky dala hnusný.